Sparta dnes v lize prohrála poprvé od 11. září, kdy podlehla Plzni. Pane Vrbov, kde hledat příčiny té dnešní porážky? Tak já si myslím, že bychom tak k tomu přistoupili trošku jinak. My jsme chtěli hrát profesorský fotbal a Slovácko hrálo velice důrazně, samozřejmě důrazně ve fair play, žádný jako problém, že by to bylo nějaký jako zákeřně, ale důrazně, soubojově, jednoduše. A my jsme si s tím prostě neporadili. Neporadili jsme si s tím ani fotbalově, ale hlavně v osobních soubojích jsme dneska podle mě propadali ve všech řadách a na klíčových postech a to bylo rozhodující, proč ten výsledek je takový, jaký je. Směrem do ofenzivy vám dělo velké problémy vypracovat si vůbec nějakou šanci. Co vám tam chybělo? Tak hlavně to bylo hodně upracované na malém prostoru. Místo, aby jsme hledali balony za obranu, tak jsme furt hráli balony jenom do nohy a Slovácko se velice dobře posouvalo a my jsme ty prostory nenašli a nedokázali jsme soupeře něčím překvapit. Prostě dneska ta naše hra do útočné fáze, ale i do obrané fáze samozřejmě byla špatná. U druhého a třetího gólu prohrál souboj Lukáš Štětina. Mohlo to mít za důsledek to, že už měli jednu žlutou kartu? Já si hlavně myslím, že oba dva stopeři měli být mnohem důraznější v prvním poločase, protože tam i tuším druhý gól byl na základě toho, že jsme prohráli osobní souboj ve vzdušnej. Při prvním gólu jsme se nezachytili s bekem stopeři, takže já osobně si myslím, že to byly problémy úplně jiný, ale ten důraz prostě hráčů Slovácka i na rozdíl od našich defenzivních hráčů i ofenzivních hráčů Slovácka byl výrazně lepší a to dneska byl hlavní důvod, proč ten výsledek je takový. Samozřejmě Slovácko dneska hrál dobře, to já nebudu tvrdit, že ne, ale my jsme jim to hodně zjednodušili. Ve čtvrtek vás čeká důležitý zápas proti Rangers. Jak teď přistoupíte k těm následujícím 4 dnům? Budete se ještě babrat vlastně v té porážce nebo určitě, naopak už naskočíte k tomu? Určitě se babrat budeme, protože kdybychom k tomu přistoupili tak dneska, tak to dopadne stejně nejhůř, takže si myslím, že dneska nám Slovácko ukázalo to, co nás, nevím jestli úplně, ale stejně čeká i ve Skotsku a pokud si budeme myslet, že to uhrajeme nějakým kombinačním fotbalem, tak si myslím, že to bude špatný.